to nepovede, ale nesmíš přestat hrát. Dobře, nad sebou. Tak, dobře. Modrý, vrátě. Obsaďte si modrý. Nepust, dobře, ještě do stran, super. Běž! Dobře. Do stran. Nastřed! Klíč! Ještě! Pusto do brány. Máš tam. Podívej se. Tak, pojď si to. Dobře. Dobře, sám. Martine, pojď dozadu, Martine, pojď. Před bránu. Ale hrajem. Hrajem, Šimone. Tak hrajem, cen, na zem to dej. A jedem. Kuba, jedem. Tak. Pojď Tomáči, pojď. Přímo tak. A do brány, ránu, pojďte, před brankáře. Hraj Tomáči. No, Šimone, ránu, ty tam trefíš šibenici a... Hraj, Martin. Tak. A střela. Perfektní. Dobrý, tak Šíma. Zůstaň vzadu. No, mají velký. Jdem. Tak pojď. Dělej si ho, to je ono! Jo, to je správně. Ty bogy! Mám ten gol.